V té době začalo vznikat ERPčko pro Elánek a postupně se tam začaly digitalizovat ty jednotlivé procesy. Takže od nějakého evidence dětí, plánování těch kapacit, potom do toho ty zaměstnanci, postupně jejich mzdy, schvalování dokumentů, nákupy. Jsou tam potom od evidence smluv, evidence potom veškerého vybavení, takže když je tam potom dokončí potom platnost nějakých hasicích přístrojů, tak ti dojde notifikace. A postupně se to nabalovalo, nabalovalo a najednou zjistili, že už nemusí používat ani Excely, ani nějaké papíry a tak dále. Měli to všechno v tom systému. A co bylo neuvěřitelné, tak oni měli první verzi, kterou začali používat po 56 hodinách. Takže v čistém času vývoje 56 hodin.